Jste čerstvým maturantem. A nebo jste ze své současné vysoké školy zdevastovaní, že jste dostali obávanou alergii na školu? Tak pro vás máme dobrou zprávu. Dá se vyléčit. Chcete se naučit spravovat počítačovou síť? Zajímá vás provoz a ekonomika dopravy? Vidíte svoji budoucnost v marketingu? Nebo vás zaujalo stavebnictví a elektrotechnika v inteligentních stavbách? Všechny tyto obory nabízí Vyšší odborná škola, která je součástí VOŠ a SPŠE Plzeň.